že laureátem letošní ceny Karla IV. Je velkovévoda lucemburský, jeho výsost Jindřich I. lucemburský, a já mu velice blahopřeji. To je také důvod, proč jsme si dovolili pozvat paní velvyslankyně, a my teďka s paní primátorkou předáme náš oficiální dopis panu velkovévodovi, aby mu ho jaksi předala do Lucemburku, a budeme se těšit na, na setkání v Praze. Merci beaucoup. Yes. My turn. Yes. Madame Mayor, Mr. Rector, Dámy a pánové, this is really a great moment for me. So, as the representative of His Royal Highness, the Grand Duke of Luxembourg here in Prague, may I express heartfelt appreciation to you, Mr. Rector, Madame Mayor, and to the board for having taken this important decision to award this year's edition of the International Charles Prize to the Grand Duke of Luxembourg. Vážená paní primátorko, vážený pane rektore, dámy a pánové, toto je pro mě opravdu obrovsky důležitý moment. Jakožto zástupkyně jeho královské výsosti velkovévody a lucemburské vlády v České republice bych zde vám, pane rektore a paní primátorko, chtěla vyjádřit upřímný vděk za to, že jste se letošní mezinárodní cenu Karla IV. Rozhodli udělit právě jeho královské výsosti velkovévodovi Jindřichu I. lucemburskému. This award at this juncture highlights in a very personal way, I would say, the memory of the historical links between the Czech lands and Luxembourg. Udělení ceny v takto historicky důležitý okamžik velmi osobním způsobem vyzdvihuje památku dějinných vazeb mezi českými zeměmi a Lucemburskem. His Royal Highness appreciates your gesture and is looking forward to attending the official ceremony mid-May, when His Royal Highness will also come to Prague at the invitation of the Czech President to attend the celebrations of the 7th anniversary of Emperor Charles IV. Jeho královská výsost si váží vašeho gesta a těší se na účast na udělovacím ceremoniálu v polovině května, kdy se na pozvání pana prezidenta Miloše Zemana zúčastní také oslav 7. výročí císaře Karla IV. So, Mr. Rector, Madame Mayor, once again, my heartfelt thanks for your noble gesture. Vážený pane rektore, vážená paní primátorko, dovolte mi ještě jednou poděkovat za vaše ušlechtilé gesto.